hymny jsou Puškovci a Krampacky Zankovci a ne žádný Landarovci. Já jsem Čelko Puška, já znám něco o Sokolově, o tom našem domově. Já bydím na Ovčarnici, ty znám pajta, že tuhu největšího dětěže. Ne, je to frér kluk, ale obočí má jak rohošti a nosí aditě aspoň nožky. A znám taky celu, to je trošku melali, ale jí máma to si zarvali. A co na to ty fery tavali, za večer tě obě tahali. Jo, v letě je celý bronz venku, ale v zimě jdou cigáni i radši domů na sušenku. Největší frérka je tady stejně moje máma. Co si vozí sejvu BMW a nosí gače, vršače a má barelové a vystečoré. A já jsem Lara Grof, Morenka na záchod. Patří na ulici, že jste jo, byli tu zemí s Luhánem tím našim mafiánem. Vypadají to tu jako zář a putky, ale nejsou to fejci, co mají krásný štíky. Ještě znám Demiho, co ho mám malýho. Hej, ho. Znáte brácha Poráda, more, kde je ta limonáda? Jo, Aničky brácha, tady je to fair cook, ale chybí mu zub. Znáte Páťu a Moniku, co se pohádají a Páťa jí za to koupí sušenku. A Diana a Shea, jsou toho holky, který mají sranda. No jsou prostě dada. Hej, ho.